Generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Miloš Jakeš odcestoval dnes odpoledne na oficiální přátelskou návštěvu Čínské lidové republiky, Korejské lidově demokratické republiky a Mongolské lidové republiky, která se uskutečňuje na pozvání nejvyšších stranických představitelů těchto zemí. Soudruha Miloše Jakeše doprovází Ladislav Adamec a další soudruzi. Na ruzyňském letišti v Praze se soudruhem Milošem Jakešem rozloučili soudruzi Vasil Bilak, Karel Hofmann, Alois Indra, Josef Lenard, Miroslav Štěpán a další osobnosti. Zvláštní letadlo odstartovalo k cestě do Pekingu krátce po 15. hodině. V Pekingu je přistání zvláštního letadla plánováno na zítřek na 10. hodinu místního času. Náš zvláštní štáb poslal dnes z hlavního města Čínské lidové republiky tento příspěvek. Zprávu, že generální tajemník UVKSČ soudruh Jakeš přijede 23. května do Číny, uveřejnili všechny listy, všechny deníky na předních stránkách. Zpráva zde vyvolala vzpomínky i naděje. Vzpomínky na podíl a dobré jméno Čechoslováků při počátcích výstavby Nové Číny. Naděje jsou pak spojeny s novou etapou spolupráce, která se v posledních letech tak všestranně a úspěšně rozvíjí. Příznaky této spolupráce, podepřené četnými dohodami, jsou na hospodářské mapě Číny víc než patrné a dobře se zde o nich hovoří. Z počtu dodávek našich energetických a strojírenských celků do Číny bych připomenul například bloky 4x200 a 2x500 MW elektrární v Shenzhou, podepsání dohody na plynárnu v Lanzhou typu Vřesové, která se již staví, s dlouhodobou kooperací při výrobě generátorů pro vysokotlaké spalování uhlí. Velký zájem je v Číně o naše textilní a bezvřetenové dopřádací stroje BD200, kde se rovněž rozvíjí výrobní spolupráce. Naše investiční celky obohatí Peking o cementárnu, Suzhou o plavírnu kaolinu, Tianjin o spalovnu odpadků, město Fangshan, které jsme navštívili včera, o pivovar s kapacitou 30 000 hektolitrů piva ročně. Výstavba, jak nám sdělili, začala loňského září a má být dokončena v červenci letošního roku. Za 3 měsíce zde v těchto místech budou žít naši odborníci a montovat naše technologická zařízení. Celá montáž má být hotova za 9 měsíců, protože pivovar bude dán do provozu 1. července příštího roku. Dobře probíhá i výrobní spolupráce v Tatrách 815, které si Číňané budou od roku 1992 vyrábět už z domácích komponentů. V těchto dnech jsem v Pekingu hovořil se zástupci svazu čínských spisovatelů i svazu výtvarných umělců a ti všichni se těší na spolupráci s Prahou i Bratislavou. Z rozhovoru s nimi jsem si poznamenal jednu větu, která se mi zvlášť líbila. Cituji. Vidíte, že jsme se dočkali. Přátelství tak hluboko zaseté v srdcích lidu nemůže zdolat ani sebedelší nepřízeň doby. Peking, hlavní město Čínské lidové republiky, jedno z nejstarších a nejpamátnějších měst země. Je téměř 40 let symbolem nové socialistické státnosti. Dnes v 10 hodin místního času přistálo na jeho mezinárodním letišti zvláštní letadlo s generálním tajemníkem UVKSČ, soudruhem Milošem Jakešem a jeho doprovodem. Soudruh Jakeš přijíždí do Číny na oficiální přátelskou návštěvu na pozvání generálního tajemníka UVKS Číny Charlesa Yanga. Na letištní ploše vítají československé hosty místopředseda vlády Wu Xieqian, soudruh Zhu Liang, soudružka Li Shuqian a čínský velvyslanec ČSSR Wang Xinta. Soudruh Jakeš přijímá z rukou čínských a také malé skupiny československých pionýrů, kytí se květů. Srdečně se zdraví i s pracovníky československého velvyslanectví v Pekingu a s dalšími občany pracujícími v Čínské lidové republice. Letiště odjíždí generální tajemník Miloš Jakeš s doprovodem do své pekinské rezidence v severozápadní části Pekingu. Tam čekalo hosty milé uvítání.
Připravili je pionýři z hudební a taneční skupiny se 40 malými trubači a bubeníky. V budově Všešenského shromáždění lidových zástupců hned na to začalo jednání generálních tajemníků ústředních výborů obou komunistických stran. Z čínské strany byly jednání dále přítomní Gu Xiechuan, Wen Jiabao, Zhu Liang, soudružka Li Shucheng a další. Generální tajemník UVKSČ, soudruh Jakeš, informoval čínské soudruhy o závěrech 7. a 9. zasedání UVKSČ, jejich prosazování v procesu přestavby našeho politického a hospodářského života. Generální tajemník Zhao Ziyang zase informoval československé hosty o výsledcích 13. sjezdu KS Číny i o jednání jarního zasedání Všečínského shromáždění lidových zástupců, které má velký význam v prosazování reform v čínské ekonomice. Oba nejvyšší představitelé konstatovali, že zejména po návštěvě soudruha Zhao Ziyanga Československu dochází k výraznému prohloubení všestranné spolupráce jak na úrovni stranické, tak i státní. Velmi dobře se rozvíjí zejména hospodářská i vědecko-technická spolupráce, kde však jsou, jak obě strany zdůraznili, další velké možnosti v oblasti kooperace a specializace. Zdůrazněna byla i potřeba vzájemných kontaktů v kultuře a umění, školství, zdravotnictví a sportu. Oba nejvyšší straničtí představitelé hovořili i o aktuálních mezinárodně politických otázkách současného světa a vyjádřili blízké nebo i zcela shodné postoje, zejména v otázkách míru, odzbrojení a mezinárodní bezpečnosti. Druhý den oficiální přátelské návštěvy generálního tajemníka UVKSČ soudruha Jakeše začal na náměstí Tiananmen u pomníku hrdinům. V 9 hodin místního času soudruh Miloš Jakeš se svým doprovedem uctil památku všech hrdinů čínského lidu, kteří položili své životy v bojích proti feudálním i národnostnímu útlaku za sociální pokrok, svobodu a nezávislost země. Jednotlivé reliefy na památníku zobrazují významné události z historie zápasu čínského lidu od opiových válek, lidových povstání až po vítězství revoluce a ustavení Čínské lidové republiky v roce 1949. Z náměstí Tiananmen pak delegace odjela do areálu někdejšího císařského města, sídla tří císařských dynastií, kam až do roku 1911, do pádu poslední dynastie, nesměl vkročit nikdo mimo příslušníků císařského dvora nebo vysokých dvorních úředníků. Dnešní podoba zakázaného města pochází z počátku 15. století, kdy čínská dynastie Mingů přenesla hlavní město do Pekingu. V jednotlivých palácích měli císařové své sídlo, odtud řídili stát, zde přijímali vyslanci i posly cizích zemí. Dnes tu jsou muzea s mnoha vzácnými památkami, dokreslujícími život u dvora i jednotlivé stránky čínských dějin posledních 6 staletí. Českoslovenští hosté při prohlídce vyjádřili uznání nad tím, jakou péči věnuje čínská vláda historickým památkám a jejich rozsáhlé rekonstrukci. V 10:30 dopoledne přijel soudruha Jakeše a jeho doprovod v budově Všečínského lidového shromáždění nejvyšší státní činitel, předseda ČLR Jiang Shengkun. V přátelském úvodním rozhovoru se oba představitelé rozpomněli na první návštěvy soudruha Jakeše v ČLR před 35 lety, kdy jsem přijel s delegací UVČSM na zasedání Byra Světové federace demokratické mládeže. Předseda Jiang Shengkun pak charakterizoval další 30-leté údobí své země, zmínil se i o hořkém desetiletí kulturní revoluce, v němž Čína ztratila mnoho talentů a kádrů, a přišel k naléhavým úkolům uskutečňování závěru 13. sjezdu KS Číny, mezi které patří zejména značné omezení administrativního aparátu ústředních orgánů, boj proti rovnostářství, důsledné oddělení státních a stranických funkcí a využívání nejrůznějších forem ekonomické spolupráce se zahraniční účastí, včetně možností široké kooperace i s československými podniky a závody.